Ty vole. A máš buď spojku. Pojďka. Placení. Tady já jsem jdu. To je jedno. Punkt plyn. No tak. Když budeš brzdit, tak no. A první nedrží pořád. Porque to, i když po druhé straně nejsme v Americe. Nestěžujte se. To je. Kam až to vede? Nevím. To můžeš tady otočit třeba, no otočit. To je brzda. A pak tam jsou lidi. Kde? No. Tak to nebrzdí. Když to úplně zmáčnu dolů. No, a nepouštěj spojku. Jo, dobrý. Porque dá. Já to přežiju.